Slavíčka? Samozřejmě. Mohu sloužit víno, pivo, limonádka. Tam je to ani druhé. Přistupme rovnou k věci. Překrásný zůstat pro ruský čas před agenta svou jméno stavníčního drobé. Je nám známo, že v nás měníte ukládací úspor. Novinka. Úřadně řečeno jsem neměla ani tušení, že takový úřad vůbec existuje. Nože? Nyní to víte. Jste doufám. Pan Nino Hostinský. To znám. V tom případě jsem tady správně. Podívejte se, pane Nino, vy tady v hostinci ve vaší práci trávíte obrovské množství času, je to tak? Až umřete, nebudete mít čas žádný, takže podle čemu by se vám nějaký čas navíc hodil. Nemám to? Ale pozor, pane Nino, vy si svůj čas můžete ušetřit, jenže vy jim místo toho přímo mrháte. Dokážu vám to naprosto jednoduše. Sledujte mě. 1 hodina má 60 minut. 1 minuta má 60 vteřin. Je to tak? S dovolením? Tak, 60 x 60 je 3600. A jdeme dál. Den má 24 hodin. 24 x 3600 je 86 400 vteřin denně. Ale pozor, rok má, jak známo, 365 dní a dejme tomu, že vy budete naživu, buďme realisté, takových 70 let. A to nám dává 2 miliardy 207 milionů 520 tisíc vteřin. To není málo. Tato suma, pane Nino, to je vaše jmění. No vidíte, takhle mě nikdy nenapadlo přemýšlet. Jsem vlastně docela bohatý. Pozor, pane Nino. Spánek, práce, žena, děti, kamarádi, nákupy, péče, obsečka, a co hůř, vy máte ve zvyku sedět hodinově do a poslouchat zpěv ptáků. Vidíte, pane Nino, to nám dává rovnou. Z vašeho času nic nezbyde. No ale to je přece hrozné. Co mám dělat? Nikdy neupustíme. Začněte ušetřit. Veškerý ušetřený čas uložíte v našem ústavu s vysokým úrokem. Jak se spoří peníze, mám tady na takové krasátko na to, ale jak se spoří čas, to nevím. Je to zcela prosté. Jen pár rad do začátku. Vy se bavíte s hosty ve vašem hostinci, je to tak? Pochopitelně jsou to moji přátelé. No vidíte, a to je promrhaný čas. Nebavte se s hosty. Já vám garantuji, že denně ušetříte alespoň 2 hodiny. Dále povídáte si s ženou. Ztracená hodina. Hrajete si s dětmi. Takové plýtvání, když si mohou hrát sami. A nakonec, pane Nino, tenhle podnik. To chce přestavbu, zrychlení, automatizaci, rychlost. Otevřete si rychlo restauraci. Dobrý den, jsem Bibi, dokonalá pana. Dobrý den, já se jmenuji Mama. Náležím tobě, každý ti závidí, že mě máš. Já si nemyslím, že si bude. Řekla bych, že to asi někdo zapomněl. Přála bych si ještě mnoho věcí. Jo, ty ode mě něco chceš? Tak, počkej. Taky, a ještě bude. Pišťáku. To je všechno, co mám. Vyber si, jestli něco chceš. Dobrý den, jsem Bibi, dokonalá pana. Já vím. Já chci si něco vybrat. Tak nechceš třeba tuhle košličku.
Každý ti závidí, že ty máš. No to už jsi říkala. Tak, hele, jestli ode mě nic nechceš, tak... Jakou máš krásnou panenku. Tak ti jistě všechny děti závidí. Jistě stála spoustu peněz. Já nevím. Našla jsem ji. A neříkej. Ty máš ale štěstí málo. Ty z ní nemáš radost, malička? Zdá se, že si neumíš s dokonalou panou hrát. Chceš, abych ti to ukázal? Přála bych si ještě mnoho věcí. Vidíš? Říká se to dokonce sama. S tak úžasnou panou si nemůžeš hrát, jako s nějakou obyčejnou. Když se nechceš nudit, musíš ji něčím překvapit. Podívej, ku příkladu, tady je krásná večerní roba, pravý velkový kožich, hedvábný župánek a plavky a lyžařský oblek a jezdecký obleček a pyžamo a noční košilka a jiné šaty a další šaty a další. To není všechno. Podívej. Tady je dámská taštička, zádí kůže, rtěnka a potřenka a dále. Maličký fotoaparát a tenisová raketa a revolver pro panenku a šeková knížka. Tak vidíš toho, je to docela čisté. Ty jsi pochopila, jak si máš dokonalou panu hrát, ne? Výborně, Momo. To všechno může být tvoje. Máš jenom jeden jediný úkol. Pěkně si s hračkami hrát. Své přátelé už nebudeš potřebovat. Už za tebou nemusí chodit. Máš svoji dokonalou panu. Tak co? Přeješ si dokonalou panu? Co? Co to znamená? Ty dnešní děti jste ale náročné. Co bys ještě chtěla? Víš, já si myslím, že tuhletu panu nemůže mít nikdo rád. Na tom ale vůbec nezáleží. Ale své přátelé mám ráda. Maličká, asi bychom si měli vážně promluvit. Abys věděla, jak se věci mají. Tom, poslouchej dobře. Slyšíš mě? Slyším, ale strašně těžko se vám naslouchá. Nevím, čím to je. Ty si jenom myslíš, že máš ráda své přátele. Na tom ale ve skutečnosti vůbec nezáleží. Záleží jen na tom, aby to člověk někam dotáhl, něčím byl. A hlavně, aby to hodně stíhal. Tvoji přátelé s tebou ztrácí čas. A tím jim, maličká, škodíš. Jsi ve skutečnosti jejich nepřítel. A my je před tebou chráníme. Johnny. My, agenti z Ústavu pro úsporu času. Jsem agent BLB. Lomeno 553/C. Dávej si pozor, Momo. S naším ústavem nejsou žádné žerty. Co pak tebe nemá nikdo rád? Jsem se nikdy nesetkal s někým takovým, jako jsi ty. Těžko se mi mluví, je mi z tebe nevolno. Přijde mi, jako bych se neovládal. Víš, Momo, nikdo nesmí vědět, kdo ve skutečnosti jsme. Nikdo se nesmí dozvědět, co děláme. Pracujeme v utaji. Potřebujeme váš čas. Z vašeho času žijeme. Je to těžké podnikání. Potřebujeme, aby lidé spěchali, aby šetřili čas. A ten, co ušetří, si přivlastníme my.
A potřebujeme ho čím dál víc, protože i nás je čím dál víc. Co to bylo? Mamo, ty jsi vyzvídala. Ty jsi to zavinila, že jsem ti to řekl. Tohle se nikdo z lidí neměl dozvědět. Ten květ! Daruj mi. Květ času je můj. Prosím tě, prosím, pomohu. Daruj mi ten květ! Prosím tě, mohu.